bilet? Kde začít? Ze základky, jestli jsem si něco odnes, tak jsem se po prvé životě porval. V tom mladém věku, kdyby mě měl zabít, tak já jsem nedokázal ustoupit. Česko má prvního mistra světa v soubojích v kleci. Carlos Vémola se jako první český bojovník probojoval do UFC. Beastie Boy! Kde je pán domů? Já ne, víš? No, Lila. Zamesni mě. Ano. Krásnej, bílej dům. Já ti přeju nevýstek peněz. S krásnou dívkou žít. A smíš se, vole. A smíš spoustu dětí. Tady natáčíme, myslíš, že by tam Lili mohla přestat zpívat? Tak to je na operaci. Game over. Přicházím o rodinu, přicházím o Lelu. To byl zrazu úplně jiný Carlos. No, rozbité jak hračky. Žiju na prášťách proti bolesti. To nemůžu natáhnout prsty. Od rána do večera trénuju. Pojď, dělej, pracuji. Média, stres, pres, bum. Hodně lidí se bude možná o mě říkat, že jsem strašně sobecký, ale... Já mám hlad. O tom ten sport je. Zkusej pičoň žrat, vole. A já jsem takovej celý život. Se pás přes kapsu. Kolik jsi tam nechal?